Čechová, výzem v Čechách. Láska, akce, nevím. To by díly. Pojeď. Všechno ti bolí. Všechno bolí. Takže asi by se to měl říct, co se tady vlastně děje, jo? Ježiš. Takže tohle je moje máma. Já ji říkám máma. Komár. Určitě bychom asi měli jako poslat výstroj pro tento sex, který je fakt nebezpečný, protože některý ženský mají fakt posteli rádi, když prostě toho manžela můžou trošku potrápit, no. Takže my jsme se rozhodli, že tak trošku vymyslíme takový bezpečnostní předpisy. Je fakt dobrý, když máte noční stůl ženského postele nebo třeba zeň, nebo na tu bezpečnostní helmu, a on pak může mít ten řečík a pak dirigovat, jak se to chce mlátit do té hlavy, jo. Vidíte to, vidíte, ale fakt je to rytmo. Je to fakt dobrý, i dobrý pro kapely, jo, jako metronom prostě. Jeden má vyčík, jo, tak na to se nepojď, prostě kiki, jakože si třeba, já nevím, prostě potřebuješ metronom, já nevím, třeba bubeník asi potřebuješ, jo. A prostě jedeš, jo, a teďko prostě bude rychlejš, jako v tom tempu, tak si,